Rožák, druhý místo, třetí místo Praze, Kuká Hádro a čtvrtý místo Renda Živný. Krásný podjetí na třetí místo, uvidíme, jestli budeme schopni pokračovat dál, takže sedmička stále je tak houpí, pak je tam Kár Rožák. Ve 40 se mi tam proskočil Kár Hádro a Renda se nám propadá na to čtvrtý, pátý místo. Takže ještě jedno krásný podjetí v Kopence. Je vidět, že se to fakt nezapomíná. Takže první místo stále Zenda Kolpí. A když Karlo Zák utočí, tak uvidíme, kdo to má tak vykletý. Vypoutá to sedmičku, že tam bude krásné cíly. Takže sedmička Zenda Kolpí, Karlo Zák. Ty 40 kouká, já mám drobí kostu v zepi. 50.